piči. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Vítáme vás u naší scénky, která je krásně připravená, krásně osvětlená, krásně ozvučená, s krásnými mladými herci. A herečkami. A herečkami. Akorát, že se s Karlem přihodila taková věc, která je dost nepříjemná. Stále se to určitě každému, kdo je nervózní. A to, že i přesto jsme si všechno krásně připravili, aranže nádherně vytvořili, tak nastala taková věc, že máme, mám to říct? Radši jo. No prostě a zkrátka, máme v okno jak hovado. Opravdu musíte uznat, že to je okno jak hovado. A v takovém stavu se rozhodně nedá hrát. Víš, Karlo? Takovým stavu se hraje hrozně blbě. Já... Karlo, vám chtěl něco říct? Můžeš? Já na to nemám. Marko, na to fakt nemám. Karlo, no tak. Lakros, tak se chytni trošku, lakros. Suchy mu na tom tak záleželo. Lakros... Pro mě je to... náplň života. Kromě práce... a občasného posezení v hospodě, ten lakros je pro mě vším. Je to dost. Je to dost velký okno a já si myslím, že je na čase se na vás taky malinko podívat. Je potřeba trošku, a teď nevím, jestli nejsme rozmazaný, ale jo, tam všechno je, ty vole, Karle, tam je lidi. Vidím, tyjo. Ty vole, tam je lidi. Je to suchý, tyjo. Nečumí zase jak osel. Ty bláho. Tak teď jsem se čuče. Jsi nějaká pěkná slečna? Ty vole, to nevím, tu neznám. Ty vole, ona je tam těch pěkných holek víc. Jo. Ale všichni budou za chvíli na plech, člověče, měli bychom to asi brzo ukončit a tě moc nezdržujem. A něco jim zatím povídej, koukni, co mají tam nějaký žrádlo. Ty vole, tam je žrádlo, hele. Ty vole, Karle. Počkej, nesáš zdravé to už. Ne, ty vole, já tě vidím. Ne, já tě tam vidím. Máš půl litru ruce, žereš, ty vole. Jak je tohle to možný? Já půl litr? Jak to, že musí být, to musí být nějaká limonáda, to je jablečný džus, ne? Jablečný džus, nějaká časová smyčka. Ne, jablečný džus to musí být. Co by to bylo za časovou smyčku, to? To byla časová osmička. Jo, osmička, no tak to jo. Počkej, kdo má osmičku? Já nevím, kdo má osmičku. Ty vole, hele, pojď se pojď. Se strýčka Jedličku, ten má osmičku. Osmičku? No jo. Já už vím, kdo má osmičku. Ale já mu nebudu dělat reklamu radši. Ale já myslím, že... Ty vole.
je na čase asi ukončit naší krásnou ty vole přesmičku. A jí se bavit, ne? Mně se na ně kouká tak hezky. Pojď se bavit. Se mi ty lidi se mi líbějí, ty. Tak ty vole, teď já je mám rád. Ale nech toho, pojď na zpátek. Oni jsou tak hezký zblízka. Veď? Schválně, kdo to díl vydrží? Zhypnotizuje. Já mám času dost. No, oni se na nás určitě taky budou rádi koukat. Tak u toho piva, u toho jídla, že jo, co, co jiného mají dělat? A mezi tím, co na nás budou čumět? Kdo to třeba sežere? Něco. A to zní jako plán? To zní jako plán. A to zní jako dobrý plán, ale. No v tom případě koukejte. Koukejte dál. Hrajte lakros. A nechlastejte. Nebo radši chlastejte. Protože za chvíli už vám tam z jídla nic nezbyde. Tak. Protože my... My budeme mít plný břicha. My ho to jdem sežrat. Ha! Karla, ještě něco povídej, prosím tě. Co budu povědat? Běž mi něco taky říct. Běž tadyhle. Běž mi vypustit. Tak a ten, kdo mi přinese největší porci jídla, tak tomu koupím pivo. To je taky dobrý, ne? Karel rozjíždí ty své vtípky zase. Pozor na něj. Ale uznejte, to je dobrá nabídka. Chcete Karla? Je pod košilí zebou. Trpí, jak malej v nich. A chtěl bych tě vzít sebou. Prokryje tráva tajemná. A nejlepší, co znám, nad hlavou hloubka bezedná, líbání noc a já. Křídla mi pomůžou přeletět tu tvou zeď. Dávno ti všichni lžou, chci tě mít právě teď. Na lodi, co jí kolíbá, nejhezčí oceán, bude to jako modlitba, líbání noc a já.